Vážené publikum, náš příběh začal, jak jste si zajisté laskavě povšimli, veselý. Což však dlouho nepotrvá. Do děje totiž zcela nečekaně vstoupí praští pepíci, kteří se od normálních frajerů liší tím, že když se sejdou, tak se perou. Policie považuje omylem za příčinu této nevinné rvačky naší hlavní subretu Anežku Bémovou. Rovněž nevinnou. Což potom... Pardon. Už to začíná. Turecká muzika, ta srdce proniká, tu vážnou hudbu hrát, poslouchá každej rád. Za hudbu tureckou, my dáme ruši svou, volá na druhá hru. Pepe děvu, z celý Prahy těžká, za ní praští pepici, drží tu slámku za uchem, šísky a čepici. Pan kapelník před kutálkou, ten pán kráčí jako pán, velká kutálka. Pražský fešačky, dělečky kuchařky, která má bylinu a nosí ochynu. Musí jít s pepikem, nesmí dát košikem, přicvat se k jakomu pepikem.